Já se tím prohrál, prdele. To mě už fakt sebe neprve. A proto si jdeme koupit svoje vlastní kasino. Abychom nemuseli hrát, ale jenom vojebáváme o prachy. Za chvilku se tady bude sypat, jak kdybych byl milionář. Mohl bych si klidně koupit i vaši mámku se vaším tátou, celý dům, všechno prostě. Takhle budu bohatý. Takže dáme pánové, pokud vám tady tohleto video bude opravdu líbit, tak tady dejte 10 lajků pro další takovýhle speciální videjko, dejte tady odběr a zvoneček a zazvoňte si na něj, protože ať vám žádný ty jiný videa už neuniknou a bude to fakt extrémní, dámy a pánové. My to nebudeme dál okecávat, jdeme se na to vrhnout. Takže se hezky usaďte a začínáme. Nemůžu dočkat. Co mám takhle udělat jako? Jo, space. New game, new chain. Teď ho nemám, ale až budu mít prachy, tak ho budu mít, dáme panové. Oh yes, kurva. Oh já, to je rock'n'roll! Natávo, vole! Odskočme to. Oh my god, máme vlastní prádelnu. Grafika je velice propracovaná a velice dobrá. Teď můžeme si sednout na čekar, až se vám vypere prádlo. Teď mám nějaký snacky a tam je země. OK. Co tady? Otevři se, Ečko. Kam máme jít, dáme panova? Tady. Tak nahodíme to tam, ať se to vypere. Teď by se to mělo reálně prát. Máme teda, tady je to hotový. Jo, máme to asi nejspíš vyhodit. Máme tady udělat pořádek. Takže tady uděláme pořádek. Ještě někde? Tady. Ne, tak to je asi nějaký misí přípravek. Tady hozený. A ještě někde musí být. Tady. Nějaké jídlo. Oh, prázdný, GG. Tady je obchod. No jasně, to je obchod. Ten kož je obchod. Tak, teďka ještě tady máme jídlo a je to hotovo. Měli bychom asi nejspíš jít ven, ano, prosím tak. Tak, to je jako trefit. Aj, dobře já. Já za to dostal $30. Look, to je extrémní, za to jsem to hodil perfektně, tak to jsem fakt dobrý hej, dámy a pánové. Tak vemem a jdeme si to všechno vzít, abychom mohli tady pořádně rozjet. To mám děka udělat, no teda do sušičky, ne, podle mě. Do sušičky to máme dát, protože to musí se ještě vysušit, než to dáme nějakému tomu zákazníkovi a prodáme mu to. Tohle, tady je toaleta. Tady jsou hajzle. What the fuck? Budeme teda, počkej, já se musím trefit do toho. A, takhle. Ježišmarja, já jsem to úplně přeto. Je to tady vody? Otevřem to, otevři se. No, konečně. Klíč. Rank S? OK. To máme klíč. Máme tady hernu. Já si můžu zahrát? Dáme pánové, my jsme bohatí. Otevřeli jsme trezor. Dáme pánové, tady v té hře je vyměně fizi. A gauč? Hej, to bychom tam mohli dát, ne? Já tady mám vlastně dělat ty prádlo. GG, já jsem zapomněl, že to nemám dělat já. A ne, že to dělají oni. Tak to tady nasadíme. Máme tady ještě víc praček, takže proč ne, že jo? Tady jestli takhle budu normálně pracovat i v realitě takhle, tak se posedu. No je to plný, vole, no jasně, vole. Ponožky jsou tady, vole, nevím, popisu, vole. Nahodíme to tam. Plavky, Tady je takový bordel, prostě oni tady mají koše, ale prostě oni tam nemůžou vyhodit, hej. Oni jsou líní jako hovada. Tady je prostě někdo dal žvejkačku, který hajzl. Winner. Winner. To zdrží, vole, to je 12x tvrdší, ne? To je ta taká ta, co to, vole, co teďka je hodně v trendech, vole. Ne, prostě žvejky tady nemůžou dávat, hej, hoši, nastarte si, hej. Takže máte ta grafika, není špatná, hele. Nejsou ty žvejky tak dobrý. Jsou, do prdele. Tady snad bordel není. Dobrý, není. Tady máme další.
museli dlouho čekat, no, tak co jako. Co já s tím nadělám, hele. To je poslední várka, pak jdu dom, hej. Máme $180. Ne, já jsem nechtěl ukončit ty. Do prdele. Po $30. Já už nechci, tak chci zavřít, hej. Nekám, stej. Já už to nedávám, hej. Aha, ten je dobře zavřený, kámo. Dámy a pánové, byl unavený, tyjo, nevím, já jsem dohrál skoro hodinu, takže musím to nějak sestříhat do 10 minut. Ale takže pokud se vám tady tohoto video líbilo, dejte tady like, odběr a zvoneček, ale žádně takové video už neunikne a u dalšího videa se mějte a zatím ahoj.